Táborskou hasičskou ligu v roce 2016 sponzorují JPF System, profesionálové na systémové elektroinstalace, fotovoltaické elektrárny a inteligentní domy. Jízdní kola Pavel Novák, kola@eshop.cz, váš dodavatel jízdních kol a příslušenství. Regulus, úsporné řešení vytápění pro vaše bydlení. Autoservis David Kozel Dvorce, servis osobních vozidel a sportovní úpravy PS12. JK Okna Stavitelství, plastová, dřevěná a hliníková okna, vchodové dveře, garážová vrata, izolace a stavební práce. Elektro, autoservis, Zbyněk Novák Chotěmice, autoservis, pneuservis, odtahová služba a autoelektrikářské práce včetně chiptuningu. Projekt Pro Sport, kompletní zajištění zdravotních rizik pro sportovce. Mediálním sponzorem Táborské hasičské ligy je týdeník Táborsko.